Kamila Bělická Richter a já, Michal Bělický, kteří žijeme v německé Karlsruhe, jsme byli pozváni panem Kofroněm a panem Bírhanslem z uh, Národního divadla, aby jsme se účastnili na projektu, který se chystá na, uh, ke konci roku 2015, totiž jedné newyorského uh, oratoria moderního, aby jsme vytvořili víceméně scénu neboli vizuální část tohoto oratoria. Takže jsme se několikrát potkali a nabídli jsme to, s čím už leta, v čem leta zkoumáme a pracujeme a sice používáme klasické animace, které ale jsou v klasické jenom v té vizuální části, které jsou ale zároveň napojené na živá data, z internetu, z internetové sítě na Twitter nebo na zprávy nebo na jiné druhy živých dat.